Ne, my jsme u vrtulníku. Je takhle. Jdu za tebou. Au! Jsem to hodně tak zkytal. Je tamhle, tyjo, to je dálka. Ty měla jsme tam. Už mi to nestřílí, aha. Jo. Ty bláho. Ty mají teda půčku. My se dostali navzájem, ne? Jo, nebo mě dostal někdo. Ale místo to nebylo špatný. Kurz. Sever. Aha, tak je tady se. Tady už byl jeden u baráku. Jeden už tady byl ze západu. Kde u schody? No, dostali mě. Snajperka je naprd tady. Jsem nevystřelil. To tady přišla žena, tak to musí... Ne, to je jenom, jsem ti chtěl říct, že asi se mi potvrdil, že tady má pěkný magor a jsem tady ležel zrovna na zemi. snažil jsem se tady nabít virtuální zbraň. A ti tak můžu říct akorát, tam někdo je nebo není. Bacha, bacha za rohem. Ještě jeden. Ještě jeden za tím samým rohem. Zatím čisto. Teďka to je dobrý, oni teďka dva doběhli na to místo, co zbyl a kontrolují to. To je pěkný. Nevědějí o tobě. To jsou nějaký další ještě. Jo. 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 Tamhle v dálce už vidím. Na nožičkách, a je to dobrý v okně. Uva. Jo, jo. Někde mám zapálnou.
Au, ze zadu dostali mě, jo. Byli pod schodama dva. Prdele. Vylezu jak janka. No, tohle už bylo nadějnější. Je ani noha. A už. Já jsem dostal, nevím, jak to lítá. Dostali mě. Koukám na televizi, na Meva. Jo. Au. Hej. Nevím, dostával jsem to. Granátám už půjde. Další dva dole. Jo, vidíš ho, vrtulník? Je na mojí straně. No, dopředu. Většinou chodí borbou. Já ho dostal za rohem. Dal. A teďka to schytávám. Super. No ty vogo. Jak jsi to nasadil? Jo, v dálce tam byly dva. A myslím si, že jsem dostal jenom jednoho. Druhý, to byl asi ten, co mi předtím. Opět. To je fakt to marné. Tím po mně nevystřelili. Šest. Tyva. Jeden tady byl a druhý. A ten mi asi utek. A už je, fuj, to byl ty. Dobrý. Jestli mi neutek ještě nějaký, tak zatím čisto. Nevidím, dostal jsem ty dva. Dobrý. Jo, ty rozbory jsou nízko. Ne. Já jsem nevidím. Au, ze zadu. Asi ze zadu.
Tak pouštíme znova. To ani nestihl hlásit. Nasazuju noční, jo? Nestýlím. Už jsem ready. Jo, já jsem ready. Dva ze zadu byli. Dobrý, přežil jsi? Bude ten ruský. Ale bacha, bacha, vlevo. Kurva, kde jsem tady? Ten, kurý. Můžu to nic? Tak jdem tady do toho hnědýho baráku. Jo. Tak jdem pryč. Hlídám tam ty dveře. Jedno jsem dostal jenom, jo? Na ulici. Sedá kousek. Kurs 135. Od vrtulníku tam jsme byli. A... Jednoho? Jak to? Tyba, granát mi jsem hodil. Tak rád. Kurs sever. Se vykecáváme. No, super. Ah. Jo, tamhle jsou. Jo. Nevím, kde přistál. Wow. Dobrý. A tady je to otevřený jako krávo. Rozumím, tady. Jo, vidím ho. Jednou jsem dostal. Ne. Jo. Došli mi náboje, nebudu přebíjet, no tam. Jdu.